Zde vám předvádím elektronický odpalování přes senzor pohybu. Zde je vlastně veškerý mechanismus. Vevnitř je silná baterka, relátko a patřičný plošný spoj, který to spíná všechno. Z toho vede teda ten drát nějakému tomu páníku, který vlastně odpaluje jakoukoliv výbušninu. Teďka si uděláme malý testíček, jak to funguje. Tady vzadu mám vypínač hlavní, ten vlastně zapnu. Tak a řeknu Štěpánkoj, ať teda projde. Tak jo, Štěpí, projdi. Vidíte, senzor sejmul jeho pohyb a paníček krásně bouchl.